Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Přesně před týdnem jsme začali s ekonomem Pavlem Kohoutem rozebírat, v jakém ekonomickém prostředí žijeme u nás, v Evropě a vlastně na celém západě. Nečekala jsem jen samé dobré zprávy, ale přesto mě znepokojilo, že už po několikáté od erudovaného ekonoma slyším, že západ jako takový je dnes více zadlužen než v dobách finanční krize. Když jsem si vyslechla, že Francie má asi nejdelší zákoník práce na světě, který obnáší asi 3900 stran, začala jsem o trochu více chápat francouzské zaměstnance, jejich zaměstnavatele i jejich náhlou oblibu žluté barvy. A kdyby to nebylo tak vážné, tak by až trochu humorně vypadala zmínka o tom, proč ve Francii podniká tak velké množství firem, které mají přesně 49 zaměstnanců. Na konci našeho rozhovoru jsme se věnovali italským dluhům. Nejen tomu, jak jsou nebezpečné, ale také tomu, kdo je způsobil. Těch témat bylo tolik, že jsme se nedostali k situaci u nás, což napravíme právě dnes. Milí posluchači, i dnes je mým hostem ekonom Pavel Kohout z Algorithmic Investment Manager. Děkuji vám, že jste přišel. Dobrý den. Dobrý den. Jak si v této souvislosti vede Česká republika, protože i u nás ten sociální stát funguje, je součástí prostě naší politické a ekonomické kultury. Na druhou stranu jste řekl, že Italové to mají mnohem zbytněnější. Česká republika je v tomto směru na poměrně dobré pozici, protože ani ty levicové vlády, které jsme tady měli, nedokázali nebo nechtěli nechat rozběhnout ten sociální stát do takových dimenzí, jako se to stalo v Itálii nebo ve Španělsku, případně ve Francii, nebo možná k tomu neměli takovou příležitost. To je zase otázka z trochu jiného charakteru, ale podstata je taková, že když si spočítáme, kolik Českou republiku stojí náš penzijní systém, ten průběžný penzijní systém, tak jsou to mnohem menší peníze, než kolik to stojí třeba v té Itálii, nebo ve Francii, nebo ve Španělsku. Takže to je ten rozdíl, který je mezi tím relativně snesitelným českým státním dluhem a mezi tím podstatně s hůře snesitelným francouzským dluhem a mezi tím už úplně neúnosným italským dluhem. Řekněte mi, myslíte si, že ještě třeba já budu mít důchod? Ale tak určitě, nějaký důchod ano, jestli se z toho bude dát žít, to už je další otázka. To už necháme teoretickým fyzikům a matematikům, vidíte, aby nám spočítali nějakou další teorii. Vy jste před dvěma lety řekl, doslova cituji, že hospodářský význam Evropy upadá a pokud to nezměníme, z našich dětí budou otroci a sluhové. Otroci a sluhové koho? Čeho? No tak, když se podíváme, kde se ve světě odehrává něco jako opravdu zajímavého, tak to není Evropa. Vy jste řekl před chvíli jednu větu, že bohatí Číňané budou do Itálie jezdit na dovolenou jako do třetího světa. No. Na tomto kontinentu se to odehrává? To zajímavé? No taky. Já si myslím, že pořád jako číslo jedna první ligu ve světě hraje Amerika. To je naprosto bezesporu, protože tam se odehrává naprostá většina zásadních inovací. Jsou tam ty nejvýznamnější světové globální firmy. Točí se tam nejvíce peněz a také v neposlední řadě bych zdůraznil, že tam je špičkový výzkum a vývoj a věda. To samozřejmě souvisí s těmi inovativními podniky a je tam taková spolupráce, že když nějaký výzkumník má dobrý nápad, který by se dal použít, tak nemá problémy sehnat finanční prostředky, aby mohl rozjet podnikání a může to rozjet rovnou ve velkém. V Evropě je to problém přímo tragický. Tady ten kapitálový trh není rozvitý. Nikde?
No, prakticky nikde. Ani Německo, ani Británie. No, Německo, to je ekonomika, která jede v podstatě ze setrvačnosti. Je sice silná, konkurenceschopná, to ano, ale když se podíváte na seznam firem z indexu DAX 30, tedy 30 těch nejvýznamnějších německých společností, tak to jsou společnosti, které byly založeny v 19. nebo 20. století. Já si nemyslím, že by Siemens byl třeba zastaralá firma, ale prostě pořád je to firma, která už má nějakou historii a která sice v evropském měřítku drží rekord v počtu patentových přihlášek, ale s prominutím firma Siemens není to, kde se odehrává to nejzajímavější. To nejzajímavější se odehrává v Kalifornii, ve firmách jako je Apple nebo Amazon nebo Google a možná ještě ve firmách, jejichž názvy jsme ještě neslyšeli a které teprve vznikají. Siemens při vší úctě to není ten tahoun moderní ekonomiky, která je založená na těch moderních digitálních principech. Komu tedy budeme otročit a sloužit, řečeno vašimi slovy? No tak jako ta první liga je Amerika, druhá liga je samozřejmě Asie. Čína, Korea, možná do značné míry ještě Japonsko, i když Japonsko má velký demografický problém. Japonců bude ubývat a velikost japonské ekonomiky se bude přiměřeně snižovat. Ale Japonsku se ještě podařilo zachytit ten technologický trend, na kterém se veze Amerika, Čína a Korea. Evropě vůbec nikomu, ani Británii. Británie měla poslední takovou tu významnou inovativní firmu, která hýbe světem, založenou v roce někdy asi 80-81. Šlo o firmu Econ Computers, která se později přejmenovala na ARM. A tato firma dneska vyrábí a licencuje procesory, které máte ve svých mobilních zařízeních. Takže když máte nějaký iPhone nebo nějaký telefon, který má Android, tak uvnitř je procesor, jehož kořeny sahají až do Británie někdy v 80. letech. Nicméně tato firma ARM už dneska patří Japoncům. A pokud jde o výrobu, tak ta se z větší části také odehrává v Asii. Vy jste říkal, jak na tom je Itálie, jak je na tom Francie, jak si vede Španělsko, Řecko. Můžeme se tvářit potěšeně, že my na tom, co se týká sociálního státu, nejsme až tak, řekněme, nerozumně, ale v okamžiku, kdy má tolik zemí Evropské unie takové ekonomické potíže, tak je máme všichni. Řekněte mi, co všechno by bylo potřebné udělat, aby Evropa odstranila tento svůj handicap? No tak v první řadě by bylo zapotřebí zavést opravdu konkurenční trh. Já jsem sice stoupencem toho, čemu se říká ty základní svobody, to znamená svoboda pohybu osob, včetně pracovních sil, pohybu zboží a pohybu kapitálu. To si myslím, že je ta dobrá stránka Evropské unie, ale jinak si myslím, že Evropská unie nejde na řešení situace z té správné strany. Já si myslím, že v Bruselu, po případě ve Štrasburku, převládá taková představa, že pokud vybudujeme centralizovaný, obrovský, velký evropský superstát, takže tím napodobíme Ameriku a zvítězíme v tom celosvětovém konkurenčním boji. Ale takhle to nefunguje, protože čím centralizovanější stát, tak tím větší to centrum má vzdálenost mezi tím, co se opravdu děje v terénu. Americká federální vláda taky neřídí všechno. A když se na to tak podíváme, tak americké státy, ty členské státy Spojených států amerických, mají v řadě oblastí větší volnost než členské státy Evropské unie. Například Evropská unie nařizuje minimální sazby DPH, ale v Americe neexistuje žádný federální zákon, který by nařizoval minimální sazby daně z obratu v jednotlivých státech. V Americe nemají DPH, tam mají daně z obratu. A když se podíváme na některé další věci, tak tam je to podobné. Evropa se snaží vybudovat centralizovanou říši, což si myslím, že není správné ani z ekonomického a konec konců ani z politického hlediska. Vy říkáte vybudovat konkurenční trh. Ta otázka zněla, co by Evropa měla udělat? Je vůle k tomu začít budovat konkurenční trh, když se naopak snažíme co nejvíc propojit ekonomické fungování Evropské unie?
Evropa byla docela silně ekonomicky propojená někdy v 19. století, což byla taková nejslavnější doba Evropy vůbec. Myslím hlavně po ekonomické stránce, protože tou dobou byla Evropa ta první liga. Spojené státy tehdy byly něco jako Čína. O Japonsku ještě málo kde slyšel a Čína to už vůbec ne. Evropa byla v 19. století to, kde se něco dělo. Výzkum, vývoj, největší světové korporace a největší životní úroveň. Takže jak to tenkrát fungovalo? Tenkrát nebyla žádná centrála v Bruselu, tenkrát nebyly žádné evropské normy nebo evropské direktivy. Tenkrát ten trh fungoval víceméně spontánně a dokonce, i když nefungoval volný trh zboží, tenkrát byly samozřejmě cla na hranicích, tak to nevadilo tolik. V Evropě to tenkrát fungovalo lépe než dneska. Co se od té doby stalo? Díky čemu? Co se od té doby stalo? Vzrostly daně, vzrostly objemy regulací a direktiv a zákonů a vyhlášek a všeho možného. A samozřejmě také vzrostla moc státu a státních výdajů. A takže sice dneska se můžeme těšit z toho, že obchodujeme s Německem, s Itálií, s Francií a s ostatními členskými zeměmi EU bez cel, což je dobře, to nepopírám, ale jsme natolik zatíženi nejrůznějšími regulacemi, že ta výhoda té bezcelní zóny v rámci EU se tím smaže nebo dokonce možná převáží. To znamená, že to, že Evropská unie má bezcelní styk, upravuje tolika vyhláškami, omezeními, že vlastně ve výsledku je to ještě horší, než to bylo při celním? Když se běžný podnikatel z nějaké menší firmy, ať už dělá prakticky cokoliv, podívá do různých evropských norem, vyhlášek a tak dále, tak mu jde z toho zpravidla hlava kolem. A i když plním všechny požadavky, tak prostě je to nákladné. Je to věc, která leze do rozpočtu. Musí zaměstnávat více lidí, než by nutně musel za jiných okolností. A pořád na ním visí takový ten Damoklův meč, že něco nebude v pořádku a že dostane nějakou pokutu nebo... Není toto účel? Protože jinak se samozřejmě nabízí otázka, proč to dělá? No samozřejmě. Takže člověk, když je, řekněme, krátce po škole nebo v posledním ročníku školy a říká si, co bych mohl tak v životě dělat, tak má na výběr buď se pustit do podnikání, nebo se nechat zaměstnat třeba u toho Siemensu nebo ve státním sektoru nebo někde prostě. A když zjistí, jaké útrapy a překážky je zapotřebí překonat při podnikání, tak si řekne, ale já na to kašlu, já se nechám zaměstnat, tam budu pracovat od 9 do 5, budu mít pevnou mzdu a za pár let si pořídím auto, byt, rodinu a tak dále. Samá pozitiva sociální jistoty, dovolená v Jugoslávii a síťový graf. No, dovolená třeba ve Španělsku, to je jedno. A dobře, proč ne? Když to někomu tak vyhovuje, tak fajn. Jenomže když si tohle to řeknou všichni nebo skoro všichni, tak nakonec máme ekonomiku, která vypadá jako ten německý index DAX, kdy všechny firmy byly založeny buď 19. nebo 20. století a nic moc nového se tam neděje. Možná už vypadám trochu umanutě, ale proč to tedy ta Evropská unie dělá? Proč sama sobě, podle toho, co vy říkáte, podráží své ekonomické podnikatelské nohy a vlastně už jenom se musí snažit nestratit stopu? Já si myslím, že ti, kteří jsou ve vedení Evropské unie, to v podstatě myslí dobře, ale prostě oni uvažují podle toho, prostě jak jsou schopni uvažovat. Vezměme si, kdo tvoří takovou hlavní základnu v Evropské komisi nebo v Evropském parlamentu. To jsou kariérní politici nebo kariérní byrokrati a člověk, který strávil celý svůj produktivní život někde na úřadě, bude už navždy uvažovat jako úředník. A tak mu přijde, že když já jsem ten člen Evropské komise a můžu hlasovat o něčem, můžu o něčem reálně rozhodovat, no tak pochopitelně mi bude vyhovovat, když si posílím svoji vlastní moc, když
dám sobě nebo svým podřízeným ještě více moci, než co měli předtím. To je ten známý Parkinsonův zákon. Úředníci mají tendenci se samovolně rozmnožovat. Když posadíte někoho do nějaké pozice, tak bude chtít mít podřízené, minimálně dva. Bude chtít, aby ti podřízení vykonávali určité pokyny podle jeho představ, no ale ti podřízení zase budou chtít mít další své podřízené. A takže to vlastně takhle exponenciálně roste. Jediná bariéra, která tam překáží, tak jsou určitá rozpočtová omezení. Pochopitelně ti úředníci, kteří jsou čerstvě přijati, si musí vymyslet nějakou agendu, aby mohli vykázat činnost, aby vždycky ke konci měsíce odevzdali výkaz práce, ve kterém bude zaškrtnuto to a to a to. Tomu jsem věnoval tolik a tolik desítek hodin, tomu tolik a tolik hodin. No a tak si vymýšlejí různé důvody ke své vlastní úřednické existenci. Takže jsou vymyšleny nové a nové normy, evropská norma pro chov králíků a tak dále. To jsem teď uvedl jako příklad. Pokud můžu mluvit za svoji vlastní profesi, což znamená finance a investice, tak tam to za posledních 10 let nabobtnalo natolik, že je to opravdu už hodně slušná bariéra pro vstup do tohoto odvětví a lidé, kteří v tom pracují, mnohdy začínají pochybovat, jestli se nemají věnovat něčemu méně byrokraticky náročnému, například výrobě zbraní nebo drog nebo něčemu podobnému. No, to byl žart, samozřejmě. Ano. Pane ekonome Pavle Kohoute, vy jste řekl, že ti úředníci v Bruselu to vlastně ve své podstatě myslí dobře. A já si musím položit otázku, jestli v případě, že je někdo velmi nekompetentní, jestli nám to stačí, že to myslí dobře. Před chvílí jste řekl, v Evropě neexistuje konkurenční trh, úředníci Evropské unie se nám množí prakticky dělením. Jakým způsobem může Evropa postupovat, aby se stala opět konkurenceschopnou a aby naše budoucnost nebyla v tom, jak jste říkal, v úloze otroků a slouhů? No tak ještě k těm úředníkům. Vždycky, když zazní tadyhle ten argument, tak se ozve někdo, kdo buď v tom Bruselu pracuje, nebo je s ním nějak zpřízněn jako mentálně. A vždycky zazní protiargument, ale v tom Bruselu pracuje jenom tak málo úředníků, že větší počet zaměstnává třeba, já nevím, České ministerstvo zdravotnictví. Jo, že těch úředníků v Bruselu zase není tolik. To je sice pravda po té aritmetické stránce co do počtu hlav, ale zase ti úředníci v Bruselu jsou nebezpeční tím, že oni generují tu legislativu, oni generují ty direktivy a ty normy. A ti úředníci v těch jednotlivých členských zemích potom musí ty normy vyžadovat po soukromém sektoru a sami je naplňovat. Takže ti, kteří nesou to hlavní břemeno, tak to jsou většinou zaměstnanci soukromých firm, kteří musí splňovat ty normy a direktivy a částečně také zaměstnanci veřejného sektoru jednotlivých členských zemí. Ale abych tady nepomluval jenom Evropskou unii, Spojené státy americké na tom jsou do značné míry velmi podobně, protože tam zase dochází k tomu, že jednotlivé americké státy mají svoje vlastní zákonodárné orgány a ty vymýšlí svoje vlastní normy, takže tam zase ta úřednická tvořivost pramení trochu z jiného zdroje. Ale je to zátěž jak pro Ameriku, tak pro Evropu. Do jaké míry si myslíte, že je tedy reálné, že se evropské země dokážou domluvit na něčem racionálním a potřebném, na něčem, co by tu ekonomickou situaci, konkurenceschopnost Evropy vůči světu resuscitovalo? Je to reálné vůbec? No, já si myslím, že k něčemu podobnému může Evropu dostat teprve až možná nějaká další krize a to ještě budeme si držet palce, aby ta další krize nepřispěla k tomu opačnému pohybu, to znamená k další centralizaci, protože viděli jsme, že ta předchozí krize velmi silně posílila ten proud, který volá po další hlubší integraci a společný evropský rozpočet a harmonizace daní z příjmu a společný evropský dluhopis a všechno to, co by vedlo k tomu vytvoření toho evropského superstátu. Což si myslím, že není dobře. Evropa potřebuje přesný opak. Decentralizaci a konkurenci.
Kdybyste se teď ocitl v Bruselu a mohl něco udělat, jaká by byla metoda postupných kroků? Čím byste začal? No tak vyloučím veškeré nezákonné prostředky, včetně nálože trhavin, ale ne, konec legrace. Navrhnul bych naprosto vážně, aby se Evropská unie inspirovala Švýcarskou konfederací v tom smyslu, že Švýcarsko má v ústavě, že jednotlivé kantony mohou vypisovat svoje vlastní daně z příjmu, ale ty daně z příjmu nesmí překročit určitou hranici. Švýcarsko má takovou tu obrácenou daňovou harmonizaci, že tam ta daň nesmí překročit určitou mez. A co je důležité, švýcarská ústava zakazuje jednotlivým kantonům, aby se domlouvali na daňových sazbách. Takže tam je přímo v ústavě zakotvena daňová konkurence, co mi přijde geniální. Protože Švýcarsko díky tomu nemá žádnou přehnanou daňovou zátěž a přitom švýcarský federální rozpočet ani kantonální rozpočty netrpí žádnou krizi, žádným nedostatkem finančních prostředků. Prostě proto, že ty daně jsou sice nízké, ale právě proto, že jsou nízké, tak je lidé platí. Radši zaplatí nízkou daň, než aby měli potom opětačky s finančním úřadem. A ve Švýcarsku to funguje naprosto vzorně. Další věc je švýcarský federální zákon o vyrovnaném rozpočtu. Evropa má sice také něco na ten způsob, ale je to chybně koncipováno. Ta evropská norma vede k tomu, že když se ekonomika dostane do recese, vznikne rozpočtový schodek, tak to motivuje zákonodárce a vládu, aby zvyšovali daně. No a když se zvyšují daně, tak co se stane? No, ekonomice to nepomůže uprostřed recese. Ekonomice to naopak uškodí. Zatímco Švýcarsko má svůj zákon o vyrovnaném rozpočtu formulován tak, že rozpočet musí být vyrovnán dlouhodobě a že když probíhá recese, tak je dovolen schodek. Není tam dokonce ani žádná mez na ten schodek, jako je ten slavný nebo neslavný evropský 3% limit. Takže Švýcarsko si může dovolit během recese dostat se do schodku, ale potom, až recese skončí, tak je to potom zase povinnost, aby se ten schodek vyrovnal odpovídajícím přebytkem. To znamená, že už od doby, kdy Švýcarsko přijalo tento zákon, což není tak úplně dávno, myslím, že to bylo někdy po roce 2000, Švýcarsko úspěšně přežilo finanční krizi a daří se mu postupně držet nebo dokonce snižovat federální dluh. A takže Švýcarsko patří mezi těch několik málo evropských zemí, které nemají žádné rozpočtové potíže. Švýcarsko máme rovněž v Evropě. Vy říkáte, jakým způsobem mohlo by se říci triviálním, tato ekonomika dokáže fungovat a prosperovat. Vidíte tendenci v Evropské unii se třeba inspirovat tímto funkčním modelem? Já naopak bohužel vidím tendenci dělat úplně přesný opak, to znamená zavést nějakou celoevropskou federální vládu, která by vypsala federální daně a která by se snažila harmonizovat evropské daně z příjmu tak, aby nemohly být nižší než určitá hranice. Bohužel evropští politici a byrokrati se snaží dělat přesný opak toho, co by bylo žádoucí. Dává vám to nějakou logiku? Chápete, proč se to děje? No já tam zatím vidím jenom to, že ti, kteří jsou v Evropě na špičce, tak chtějí posilovat moc té špičky, ke které patří. Švýcarská federální vláda nemá nějak zvlášť velkou moc. Ta hlavní moc patří kantonům a městům. Ta federální vláda vlastně ani nemá takové místo, jako mají vlády třeba Francie nebo Německa. Dokonce švýcarský prezident je v podstatě volený na jeden rok. Je to symbolická figura. A švýcarská vláda z ústavy má vždycky jenom 7 členů. Je to dáno v ústavě, myslím, že z roku
1848, že vláda má 7 členů a ne více. No, ono to bylo vlastně tak, že Švýcarsko bylo nějakou dobu pod napoleonskou nadvládou a když potom se osamostatnilo a přijímalo novou ústavu, tak Švýcaři měli dost velký strach z nějakého diktátora nebo z nějaké silné ruky. Takže se sice inspirovali americkou federální ústavou, ale nechtěli prezidenta. Takže tu moc rozdělili mezi 7 lidí. Švýcaři tedy nemají prezidenta, oni mají něco jako prezidium. To znamená, že švýcarská vláda je takový kolektivní orgán. Tak tam je velká historická paměť už od setkání sedláků na louce u řeky Rötli, kde se v tom tuším 13. století sešli, domluvili a... Někdy tak to bylo. A funguje. Ale poměrně málo známé je, že Švýcarsko také mělo velmi dlouhé období různého chaosu a nepokojů a dokonce občanských válek a že teprve přijetí té ústavy v 19. století znamenalo konec rozbrojů, konec sporů a začátek té stability a prosperity. Protože dříve to bylo tak, že švýcarské kantony měly různé postavení. Některé byly privilegované, potom byly takové podkantony a pak ještě nějaké úplně podkantony. A byly tam různé sváry a dokonce ozbrojené konflikty. Poslední švýcarská občanská válka se odehrávala někdy dokonce v 60. letech 19. století. Netrvala dlouho a měla poměrně málo obětí a nakonec to skončilo tak, že obě válčící strany se shodly, že budou nějak koexistovat a v zásadě to skončilo happy endem, pokud válka může skončit happy endem. A od té doby je tedy Švýcarsko vzorem klidu. A ten zásadní zlom tam přinesla teprve ta nová ústava, která byla psána podle amerického vzoru a která zrovnoprávnila jednotlivé kantony, která ustanovila centrální vládu, ale takovou poměrně slabou centrální vládu. Tak je markantní, který evropský stát je vám nejsympatičtější, ale když se vrátíme k zadlužené Evropě, řekněte mi, myslíte si, že by mělo pro politiky platit něco takového, jako že třeba musí hospodařit vyrovnaně a nesmí zadlužit lidi kromě přímých výdajů na obranu země? No, když se vrátíme k tomu mému oblíbenému Švýcarsku, tak já si myslím, že ten švýcarský zákon o vyrovnaném rozpočtu je ta cesta hodná následování. Že za normálních okolností, pokud ekonomika roste, tak hospodářský deficit by měl být povolený pouze v případě války. Pane Pavle Kohoute, moc vám děkuji za váš pohled na současnou ekonomiku a na společnost. Díky za to. Rádo se stalo a nashledanou. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v pátek 7. června uslyšíte třetí díl rozhovoru s Janou Jochovou, předsedkyní Aliance pro rodinu. Probereme s ní například téma, o němž se u nás prakticky nemluví, přestože je zásadní. A to, jak jsou ovlivňovaní nebo přímo vychováváni učitelé různými ideologiemi a ideologií. Poslouchejte nás opět v pátek od 6:30. Budoucí učitelé v některých ohledech vychovávají právě různí aktivisté. To školství začíná být infiltrováno tady těmi lidmi. Velmi se ideologizuje v různých směrech. Ano, nejenom, ano, máte pravdu, že je to v mnoha směrech, ale v tom, co já sleduju, tak to už je velmi rozběhnuté. A vlastně už teď vlastně ty školy, jako tyhle hodnoty jako mají různě postavené. Ne ve všech školách se říkají stejné věci a někde už jsme zřešili případy rodičů, kteří nám prostě říkali, podívejte se, co v té škole jako těm dětem říkají. To jsme už taky jako měli na stole. A když prostě to dítě tvrdilo, že rodina je máma, táta, děti, tak jim třeba jsou schopni i ti učitelé říct, no to jsou homofobní názory. To jsou homofobní názory, ano. Takže když hájíte jako normální nebo podle mě rodinu založenou na manželství muže a ženy, dostanete za to nálepku homofob.
Díky, že jste nás poslouchali a věřím, že budete i příště. Mezitím nám můžete psát své nápady a postřehy na naše facebookové či webové stránky Kupredu do minulosti. A přesně na těch stránkách najdete také všechny doposud odvysílané pořady a články. Tak můžete poslouchat, chcete-li. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší příští úterý. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.